Ahoj, jmenuji se Pepa, ve firmě pracuji 15 let, momentálně ve funkci jako předák výroby. V současné době rozšiřujeme výrobu, ale dáme nové kolegy do výroby sušiček. A tímto vás srdečně zvu, abyste se podívali, jak taková výroba na sušičkách probíhá. Míle pracuji 14 dní. Ve školicím středisku jsem se naučila nové zkušenosti, které můžu uplatnit zde na lince a montáži. Tak se mi kolegové dostatečně věnovali a díky tomu jsem se práci rychle zaučila.